Jedním z míst, kde měli možnost občané přidat svůj podpis pod petici a podpořit hnutí Přísaha zakladatele Roberta Šlachty, se stalo Valašsko-Meziříčské náměstí. Iniciativa, proč to vzniklo, vlastně je, že chceme trošku změnit tu politiku a chceme to změnit v tom, že když jsem objížděl s knížkou, tak lidi se mnou komunikovali, mluví se mnou i teď, že cítí, že spravedlnost tady je dvojí a dá se říct, není jeden metr. A to, co já jsem dělal vlastně za sebou, mám tu minulost, tak to je asi jedno z těch hlavních důvodů, proč jsem do toho šel. A cílem je to změnit poslanecké sněmovny. Během odpoledne se na stánku zastavili desítky lidí, kteří chtěli s Robertem Šlachtou diskutovat, podpořit ho, ale i požádat o podpis do jeho knihy 30 let pod přísahou. Osobní zpověď člověka o životě soukromém i profesním se stala bestsellerem roku a mnoho čtenářů se dotazovalo na její pokračování. Je to super napsané. Hlavním tématem odpoledne byla politika, plány a představy o budoucnosti a o tom, kam hnutí přísaha směřuje. Média hodně psali a když jsme to zakládali, tak zejména o tom, že vlastně třeba téma korupce a vlastně je vyčpělý, že už to vlastně byly věci veřejné. Babiš jakoby nějakým způsobem, když do toho vstupoval, já když objíždím právě tady a mluvím s lidmi, mluvím s občanama, tak právě to opačně. Lidi jsou strašně naštvaní, jsou frustrovaní z toho stavu, který v současné době je, a to je nejenom o zakázkách, které se objevují, je to tady Feltinku v diáře, je to vidět, jak někteří prostě ti moci páni si prostě žijí na úkol. Takže myslím si, že to téma právě tím objížděním, vlastně tou iniciativou naší teď tou petiční právě získává ještě na síle větší. Robert Šlachta si stanovil nelehký cíl, ale setkání s občany měst po celé České republice, přestože na počátku, ukazuje skutečný zájem a podporu. Minulý týden jsme začali, kdy to byla strašná zima a objíždíme vlastně všechny, dá se říct, okresní města a krajské města a během dvou měsíců vlastně máme 86 měst do 4. června, chceme objet, vlastně je to celý na našem webu www.přísaha a mimo to máme i stálé petiční místa, kde vlastně občané, kteří chtějí, tak chtějí vytvořit a může se sbírat v obchodech, ve vinotékách, na benzínkách, takže ten, kdo se vytvoří a teď těch už je nějakých asi 120 po celé republice, takže myslím si, že ten zájem těch lidí a vnímám to, že to jsou stovky podpisů denně, které se sem nosí, takže lidi prostě není jim to jedno a to je to nejdůležitější sdělení tou naší akci.